Takže lidi, tady jdeme ve skuteringu a dneska se podíváme do mého lokálního skateparku. Tak zatím čus. Pak co tady máme? Ahoj! Pejsek! Takže lidi, už se nacházíme ve skateparku tady se psem. Už jsme jako chvíli jezdili, je vedro jako prase a jdeme si dát jako nějaký tričky asi nejdřív a tuhle packu. Takže jo, jdeme na to. To bylo čistý, si myslím lidi, jako co říkáte? Jestli to bylo čistý, napište do komentářů, ano ne. Tenhle pokus se mi bohužel nepovedl, spadl jsem, příští pokus to padne, jdeme na to. Tam lidi, jak on se dát 3 triky na packu pes. Tam! Takže lidi, ty konci jezdíme tady v účku, dáme tady nějaký sérky, viď? Jasný. Takže jo, jdeme na to. Jdeme si dát úvodní sérku, jo? Jdeme na to. A Maty, pozdrav do mého YouTube videa. Ahoj. Zdravím všechny sledující na Instagramu. Děkuji. Takže lidi, teďkon se nacházíme tady na tom nejlepším bangu ve Strakonicích. Fakt nejlepší bank, jo. A budeme sem nějaký tričky, takže jdeme na to. Lidi, co se právě teď stalo? Maty Kovář se právě teď vysekal na kole. A jde teda znovu. Tohle je závěr tohle videa. Pokud se vám tohle video líbilo, budu rád za like, komentář tohle videa. Budu rád za odběr na YouTube. Tady máte skuteringový Instagram.
při nákupu na Scooterinku nezapomeňte dát kód Riders, tady budu rád za můj Instagram, budu rád za follow a vidíme se v příštím videu. Čus.